Čus lidi, tak dneska je pondělí a dneska je podle mě jako nejhorší pondělí za poslední roky, nebo jako nejhorší. No, musím toho udělat úplně nejvíc, takže to znamená, že jako celý den tady budu doma a měla bych pracovat tady na svém to-dočku, který jsem se napsala včera, jinak bych dneska samozřejmě nic neudělala. A jako lehce vám to přiblížím, co dneska musím udělat, jo. Musím se naučit nějaký pojmy na správní právo, což je podle mě jako největší nuda za posledních několik desítek let, co jsem začala. Ne, jako je to docela zajímavý, ale prostě je to takový, no prostě zpráva, no. A pak mám ještě napsat, nebo jako začít psát jednu esej na diskriminaci a právo. Já už jsem vybrala téma, takže musím se mrknout na jeden dokument a přečíst něco o těch tématech, takže to musím přečíst a začnu to psát už dneska, ale jako nemyslím si, že to dopíšu. Chtěla bych to dopsat někdy zítra, aby se to ještě vytisklo a ve čtvrtek bych to mohla odevzdat, takže tak no. Tak takhle to vypadá, když se připravuju na psaní nějaký ese. Nejdřív samozřejmě si najdu všechny informace o tom a tak a udělám si z nich, tady papír mám připravený, udělám si z nich nějaké jako výpisky a tak. A pak, což je podle mě jako nejpodstatnější, aspoň pro mě, si udělám osnovu té eseje, takže to znamená, že vlastně za chvilku už budu vědět přesně, o čem píšu a to napsání už je otázka pak jenom jakoby, když si to tak vezmu, tak je to nejvíc easy, protože když už mám osnovu s nějakýma hlavníma myšlenkama a tak pak už je to celkem easy. Ale jak musím tady všechno přečíst a tak to je trošku časově náročnější, když jako to psaní samozřejmě taky, že jo, to je jasný. Tak já teď tady chvíli odpočívám, přišel mi reportér a musím říct, já si předplácím dva časopisy a nějak to úplně nestíhám číst, takže jako od příštího roku plánuju asi tak jako jeden časopis, to bych tak mohla nějak zvládnout. A ještě tady koukám na Newsroom 24, ČT24, takže fakt jako odpočívám. Každopádně bych měla psát tu esej. Mám připravenou osnovu a tak, takže už vlastně jediný, co mi zbývá, si ještě něco dopřečíst a začít psát, no. Řekneš, jaký jsi měla den, protože se mnou tady byla dneska nuda, že jo? Můj den, no, dost ospalej. A trošku takový smutný. No, takže to jsme zase dostali dávku optimismu na celý týden. Řekni něco o tom svém plese, jak se ti líbil, počkej. No. Mně se moc líbil, dneska jsem zjistila, že kytičku, kterou dostávali i kluci, neměli dostat kluci a měli jsme dát učitelům. Ale to samozřejmě, to nám nikdo neřekl, takže nakonec ředitel obcházel učitele a dával jim kytku. Plus ještě samozřejmě nevyzbylo na naše holky ze třídy, protože to dali těm klukům. Vyměnili nám šerpy, takže to, ale jako, tak tohle jsou nedokonalosti, ale musím no, říct, počkej, hele, a co to pozitivní? Počkej, já vám něco řeknu, jak bys začala. Mně se ples dost líbil, my jsme ho asi měli trošku lepší, ale Adriana, který se očividně líbil a přišel jí nejlepší, začne negativama, tak ještě tak mi někdo řekněte, že je pozitivní. A teď přijde někdo říct, že jsi pozitivní. A teď jsi mi skočila do řeči. No, tak už bylo dost negativ, já jsem se má rozbrečela. To bylo konec negativ a potom, ale bylo to super, já jsem si to moc užila a vůbec mi nevadilo, vlastně jsem to brala tak nadhledem, že jsme dostali jiný šerpy, tak to byla sranda, mě nevadí vůbec, že mám fotku s hezkou šerpou. Jo, máš, jo. No mám a potom samozřejmě ty kytky jsem nevěděla, jak to mělo být. No, kytky nikoho nedělají. Hele, já jsem dostala, takže mě to nevadí. My jsme taky měli blbou šerpu. Oni podle mě ty šerpy umí hrozně málo kdo jako vyrobit tak, jako jak si to zadáte. Na to si dávejte pozor, jestli někdo budete maturovat, tak si dávejte bacha na šerpy. Hodně dobrý překvápko měli Willy Wonku. Jo. No to jo. Bude 7:45. A já jsem dneska, jako udělala jsem toho víc, než jsem si původně myslela, že to zvládnu udělat, ale udělala jsem toho méně, než jsem původně chtěla udělat. Tak se svýma problémama. No každopádně tohle je všechno pro dnešní video. Zítra bude takový, no zítra jdu do školy, takže to bude takový trošku jako akčnější. Dneska to byla fakt jenom jakože doma a snažila jsem se něco udělat. No a tohle je všechno pro dnešní video a uvidíme se zase zítra, tak se mějte pěkně.